můžu poprosit tady hosta našeho stupnici nám zaspívejte, jo? Stupnici. Pane kapelníku! abych já je všechny vypila a potom, aby se říkalo... Že vlastně přijel doktor a mě vezli domů policajti na káře jako lidolou. Jo a ta druhá krasavice, to vám byla dobračka a jmenovala se Zdenka Malíková. Ta vám mě líbila v lokále až poručící od rgaunu šíleli. Potom jsme šli na pokoj a já ji poučoval, že Mozart to je nadpřirozená věda. A Zdenka Malíková řekla, tak hele, nade mnou zvítězíš jedí jako mužský. A tak jsme si lehli. A já chtěl vyskočit oknem a Zdenka Malíková se ke mně tiská a šeptala mi. Hele, teď si můžeš ke mně něco dovolit. No tak jsem začal se jí poučovat, že Strauss, když uslyšel Mozartovu skladbu Jupiter, řekl, mě je to z toho špatně. A Zdenka Malíková řekla, mě je špatně z tebe, co pak nevíš, to mé krásné tělo? A tak jsem zaspíval část árie, Violeto, buď jen mou a poddal jsem se. Tenhle zbytek starého Rakouska, tohletu já! A Načeláková, narozená v Karlovicích na Moravě, se s tím 185 cm dlouhým vlasem. Nikdy! A nikdo jiný vaše vlasy zkracují se vzdálenosti, není toho nikdy dosti. Za pár hodin doletíte do New Yorku a nevíte, co je den či noc. Dítě sní. Vidíte, milostivá paní, ale žádné zpracování nemůže se dotknout vašich vlasů. Nedovolím sáhnout na tu krásu, která zdobí můj jako jeho hrady. Kdybych na ně sám zvěže zvon pak snad spadl a v jižní hodiny ten rád na věky. Tady v holických zprávách je série moderních účesů od Optinky, Liliputy až po Bubikov, Josefíny Břejko. Dobrá tady, pane Boďo. No a ty vlasy? To jsem tančit s Vlastou o Havriku. Vlasta mi řekla, Pepine, co vám mám zahrát? Já povídám, dejte tam nějaký časy. U firmy Runkas na Boleslavské ulici v Nymburce. Pane doktore, váš česlik chlapi, a já jsem je zdravil. Jak jste se vyspali, slečny? A že bývali tady 3 slečny, tak někdy jsem hezky každou zdravil zvlášť. Jak jste se vyspala, slečno? Přejete si, mladíku? Chtěl bych povečeřet. Povečeřet? A s kým? Se slečnou Jaruškou. Se slečnou se mnou? No pojď. Nového člověka, přátelé, nehledejme v kalech velkoměsta, ale hledejme ho na venkově. Tam on bydlí, ve skromných chaloupkách. Protože jsi byl 4 roku v exilu
emigraci tam, na poušti v lese, na smeťáku, kde je dům a močál, který se jmenuje Na hrázi. Každý den jezdím za vámi, kočejky. Už kolik let jezdím autobusem, abych vás tam potěšil, nakrmil, abych s vámi Bojoval na Karlově mostě, kde studenti házeli dlažebními kostkami a ti ho trefili tak šikovně. Ruce měl natažené a očima pořád vysílal. Obraťte se na zpátek. Tank ho přejel, uskříp mu hlavu a celé říšské armádě odprsále. Já jen jestli by neporadila. Jen jsem si myslel, že kdybyste od mě něco chtěl. Nechtěl. Proč? No, já jen, že jste se tak koukal. Jako byste něco chtěl. Počkejte, to jste si myslela, že já bych jako po vás mohl chtít? Možná, že scháníte nějaké to staniční razítko. Kdo je tam? Já. Nevím, kdo já. Miloš Hrma, paní přednostová. Co chcete? Já jsem za vámi přišel s žádostí. Já jsem mužský. Ale když potom mám dokázat, že ten mužský jsem, tak já už zase tak mužský nejsem. Podle knihy se tomu říká ejakulácio precox, víte? To teda nevím. Zkrátka, pan doktor, co mě léčil, říkal, že bych si měl nejdřív otřít parůžek s nějakou zkušenou starší paní. Tak jsem si říkal, paní přednostová, nechtěla byste mě zaškolit, pěkně vás prosím. Ježišimarja, pane Miloš, tohle na mě nechtějte. Já už jsem v přechodu. V čem? V přechodu. Ježišmarja, to je hrozný. No, já vás chápu, ale no, možná, kdyby byla mladší, tak třeba... Panenko Maria, chlapi, co to do vás tady na stanici vělo? Nejdřív pan výpravčí hubička s razítkama, teď zase vy s otíráním parušku. Tak nádherného, to je učiněný mazánku v zázrak. A jak by tady bylo krásně. Jak by tady bylo krásně, kdybych neměl to trápení s těma beranama. Já už totiž 3. rok likviduju to svoje stádo ovcí a nejde pořád zdecimovat. Začíná to vždycky tím, že ten můj beran Bombo se podívá na tu nejstarší ovci Vojandu, no a hned se do sebe zamilují i se všemi následky. Jako... No s kým to zase kecáš? Tady, kochám se tou nádherou. Kochám, půl hodiny chceš pryč. Vždyť jsem tady jenom chvilku. Já půl hodiny chceš pryč. Podívej se na to, co tak budíče. Podívej, mluv, přiznej se, půl hodiny chceš pryč. Já zpravdu tam děličkovi prdinku, když jste to študoval, tu sochařinu. No ano, ale sochařina to je umění, ale ne nějaký spravování prdílek a dělíčkům, paní. To přece vůbec nejde. Pochopte to. Já chci být zasloužilej umělec a maluju jenom to, co umím. Já chci být zasloužilej umělec. Já žádný sfušovaný obrazy nedělám. A platím. Maluju jenom to, co umím. 100. 100. No jo, ale já už jsem dala všechny peníze pošťačce. A tak víte co, já vám tady navážím šišku salámů. To bude 20 cent. Sfušovaný obraz? To ne. Co já s tím salámem? Vždyť já mám jíst jenom zeleninu a pak já nemám doma ani ledničku. Co s tím rumem? Vždyť já mám cukrovku, tak na alkohol ani pomyšlení. No a to dvoje máslo? Vždyť mi to žlukne. A osobně se postarám o to, aby vás v celé Praze nikdo jako německy smýšlejícího Čecha nezaměstnal ani jako pinglavy. Podívejte se do svého rodokmenu, tam zajisté musí mít nějaký germánský předek. Ano, máte pravdu, můj děda byl panským štoubou a na putníku ve Cvikově má napsáno Johann Didier. Tak tím padají všechny hradby, které nás doposud dělily.
obsluhovat habešského císaře a on mě navždy vyznamenal tím, že mi dal tento. Děkujeme.